Takže strašně, ale fakt, že strašně moc bych vám chtěl poděkovat za tu podporu, co teďka dostávám. A strašně bych vám chtěl poděkovat za ten 1000 odběrů, co jsme dneska dosáhli. Fakt strašně moc bych vám chtěl poděkovat. Fakt, jakože hodně dlouho jsem se o to snažil. Tohle byl můj největší cíl na YouTube dosáhnout. A jo, díky vám jsem to dosáhl, takže vám strašně moc děkuju. Tohle video nechci dělat nějak dlouhý, nechci to nějak zdržovat. A ani nevím, jaký speciál, nebo jako jaký speciální video mám jako udělat. Ale slíbil jsem stream, takže minimálně ten stream udělám. A sledujte komunitu na mém kanále, proto abyste se dozvěděli, kdy ten stream bude. A jo, strašně moc vám za to teda děkuju a zatím zdar.